jest. Stupa, od mikrofonu. Stupilo, ty vole. Hej, teďka jsem to ladil, ty vole. No tak máš všichni ta rozhodná. Tak, to byl poslední písnička. Takže já bych vás chtěla všechny přivítat na naší první garden party. A potřebovala bych teď 7 dobrovolníků na jednu hru. Co? Ta hra bude hodně sladká. Cukrovku. Přichutí jednoho nápoje. A to je dobré. A si to jen tam vyslat to půjde. Ne, si na stejku. Nebo si budu vybírat.